Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí David Korben. Víte, ženy opravdu nemají penis. Tato slova zazněla v našem minulém rozhovoru s naším předním sexuologem, docentem Jaroslavem Zvěřinou. Zazněla tedy ve veřejném prostoru v debatě o dnešních vztazích mužů a žen a nápadech aktivistů. A nic se neděje. To v Anglii za podobný výrok jistý student přišel o funkce i pověst. Kde započal ten proces, kdy mnozí aktivisté veřejně implementují své představy do zákonodárství západních zemí? Kde započal ten hluboký pád některých ideologů, kteří už dokonce přestali rozlišovat i pohlaví? Prvopočátek toho všeho byl prý na amerických univerzitách, kde ti nejradikálnější z nejradikálnějších přišli s nápadem přebudovat pomocí neomarxismu svět podle svého do beztvaré, lehce ovladatelné společnosti. Chce to jen zničit všechny skutečné hodnoty, o které se zdravá společnost opírá a které jí utváří a brání. Jak prosté. Milí posluchači, i dnes je mým hostem psychiatr, sexuolog, předseda sexuologické společnosti České lékařské společnosti a také počátkem tohoto století poslanec Evropského parlamentu, docent Jaroslav Zvěřina. Pane docente, jsem ráda, že jste tady. Dobrý den. Dobrý den. Když se podíváte na to, jakým způsobem začíná fungovat povědomí, jakým způsobem začíná fungovat obava ve společnosti z toho říct ne ani svůj názor, ale mnohdy třeba jen dotaz. Myslíte si, že je možné se jaksi ubránit tomu přívalu všeobjímající lásky, která se na nás ze všech stran hrne? A myslím to tím konkrétně tak, že jestli se podíváme na témata, která jsme otevřeli, to znamená, že biologické argumenty již nemají vůbec žádnou váhu. Jestliže menšina má vždycky pravdu, máme tady kampaň mýtů, máme tady slavný kanadský pár, který neuvedl do rodného listu pohlaví dítěte, aby si jednou mohlo vybrat. A tomu všemu, nad čím vážně tady ještě tento středoevropský prostor občas kroutí hlavou, tak kolem nás už se tomu bouřlivě tleská. Lze se tomuto přívalu lásky ubránit s klasickými hodnotami, s klasickou rodinou? No, nevím, jestli lze. To je právě ta otevřená záležitost. Já mám pocit, že nikdo dneska nevidí světlo na konci tunelu. Možná se to nějak zvrátí, ale já tam vidím ten hlavní faktor a ten je naprosto jednoznačný ve všech státech té naší pokrokové civilizace, té euroatlantické, té postpravdivé, jak tomu někteří říkají, tak to je civilizace, která je v dekadenci, která vymírá a stárne a s tím nikdo nic neumí udělat. Oni někdy říkají, že se bude víc dětí rodit, když do toho nacpeme hodně peněz, ale to není úplně pravda, protože všechny zkušenosti ekonomů a sociologů říkají, že čím víc děláte takovou tu pronatalitní politiku, tím méně dětí se rodí, protože ti lidé to neocení, nebo to hodí nějakou populační vlnu nepatrnou, která potom zase zanikne. Takže neumíme vlastně přesvědčit lidi, aby měli víc dětí. Tak jednoduchou věc neumíme a pouštíme se do sexuální identity a do adopcí dětí těmi a těmi, ale neumíme například způsobit, aby naše porodnost byla 2,1, což by bylo jaksi už trvale udržitelné, ale ten trvale udržitelný rozvoj pořád posuzujeme úplně jinak prostě. Máte vysvětlení pro to, proč tuto ideologii, která
jde do stále větších a větších extrémů, přijímá obecně stále více politiků bez ohledu na to, zdali jsou pravicoví nebo levicoví? No tam se lehko říká, zjistávají politické body, protože jste pak velmi populární u té minority, která je hlučná a taková, řekl bych, asertivní. Já si pamatuju, když přišli na naši vládu tehdy první materiály, které žádali, aby se něco udělalo s těmi transsexuály, aby nebyli diskriminováni, aby jsme je nechtěli všelijak sterilizovat a podobně, že je potřeba teda tam udělat pořádek. No tak v tom materiálu jsem našel větu, kde bylo napsáno a prosím pěkně vládu, aby nebrala ohled na odborníky, psychiatry a sexuology, protože to jsou vesměs cissexuálové, kteří tomu vůbec nerozumí. Přičemž musíme vysvětlit, že cissexuál znamená heterosexuál. Intelektuálové nebo lidé, kteří se za intelektuály považují, tak považují vlastně za svoji povinnost v médiích vystupovat jednoznačně pro veškeré tyto trendy a ideologie. Znamená to, že ta společenská poptávka už je opravdu tak silná? Já nemyslím, že je to poptávkou, to je jejich asertivitou, jejich naléhavostí. Oni z toho dělají mainstreamový téma. To je bohužel, já myslím, že ta poptávka u těch lidí není. Ono je to efektní, jo, když dá deník nebo týdeník do titulku, prostě 12-letý chlapec mění pohlaví a my ho sledujeme, jak mění pohlaví, to je senzace prostě, že jo. Ale nikdo neocení, když tam dají tady 20-letá maminka porodila třetí dítě. To nikoho nezajímá přece. My ovšem řešíme to, jakým způsobem oslovovat těhotné, protože už se nesmí nebo nemá říkat těhotná matka, protože po jednom případu, nebo těhotná žena, protože po jednom případu změny pohlaví v Británii vlastně ano, porodil muž, těhotný člověk. Samozřejmě. Tomu se věnujeme. Věnujeme se naprosto vážně tomu, že řešíme, jestli budou třetí toalety, anebo pro třetí pohlaví, anebo zdali skutečně mohou lidé, kteří se hlásí k takzvanému, tuším se to jmenuje floating gender, plovoucí pohlaví. To znamená, že ta identita se mění třeba během dne, chvíli se ten člověk cítí jako žena, chvíli jako muž a může podle toho tedy využívat toalety podle toho, jak se zrovna cítí. Vím, že na amerických univerzitách toto bylo za Baracka Obamy dokonce doporučeno, aby to ty univerzity schvalovaly. A člověk si říká, kde se to může zastavit, jako kam to vede, protože musím říct, že jestli se tyto věci dají shrnout pod určité slovo, pod určitý pojem, tak je to asi absence přirozenosti. Ano, no tak ono to je prostě vydávání za přirozené věci, které s tou racionalitou málo souvisí, ale ono je to taky trochu tím, že my často vidíme člověka jako člověka moudrého, že jo? Homo sapiens, ale člověk není člověk moudrý, člověk je tvor pošetilý, který je často motivován spíš nějakými emocemi než nějakým rozhodnutím a racionálním poznáním, to nějak nefunguje úplně spolehlivě. No a jedna z těch oblastí, kde se ty emoce uplatňují velmi silně, je právě ta sexualita, to my známe dobře, jak ti lidé dokáží se rozhodovat úplně neracionálně a úplně zvláštně, takže možná je to taky trochu projev tohodle. Ale jinak bych to dával do souvislosti právě s tou dekadencí té civilizace a s tou sníženou porodností a podobně, protože to jsou věci, které neumíme nějak pozitivně ovlivnit. To prostě běží. Ti lidé to tak cítí. Říká se, že každá společnost má tolik dětí, kolik chtějí porodit její ženy.
No ale která žena se dneska hrne do rození nějakých větších počtů? Když jedna z mých dcer porodila třetí dítě, tak byla ve své generaci pomalu výjimkou mezi svými kamarádkami. A to je prostě tak, no, to se hodně prostě odpovídá to té kulturní formaci, kterou jsme vytvořili, a zřejmě ta filozofie, která panuje v této společnosti, už na ty podstatné věci nemá čas. Musí se věnovat nějakým těm atraktivním menšinovým záležitostem. Problémy většiny a problémy udržení rodu. Možná tam chybí pud sebezáchovy, že? Protože ti lidé už jaksi zcela rezignovali na nějaké udržení toho lidstva tady, nebo toho svého národa, nebo té své rasy a podobně. Je to tak, prostě nastoupí nějaká jiná formace. No. Starý Řím je dobrý model, protože přišli barbaři a udělali pořádek, že se starého Říma nezbylo víc než trochu kamení. Vidíte naši budoucnost v těchto barvách? No, pokud to nevyhodíme do povětří v atomové válce, tak si myslím, že tahle dekadence té euroatlantické civilizace nás čeká. To je věc několika generací, že? Je to asi začarovaný kruh, protože když říkáte, že klesá porodnost, nebo to neříkáte vy, to je skutečně fakt, pokud s ním tedy můžeme pracovat, protože fakta už moc roli nehrají, tak tady je markantní, že se nabourává přirozené rozdělení na muže a ženy, na jejich role, na jejich předpoklady. To všechno je v podstatě zpátečnické a svým způsobem trapné. Jenomže tím, jak se rozpadají tyto přirozené atributy, tak se rozpadávají také určité lidské hodnoty, kterých jsme se doposud drželi, a lidské vztahy, mezilidské vztahy. A tím se pochopitelně rozpadává celá společnost. Myslíte si, že to je účel? A nebo že jsme prostě obětí svého úspěchu, vývoje, lenosti? No tak do jisté míry je to spíš to, že jsme obětí své vlastní životní filozofie. Je třeba si uvědomit, že moderní nebo ta postmoderní společnost je jednoznačně egoistická. A ty partnerské vztahy a takové ty emoce, které dřív udržovaly to lidstvo v chodu, to znamená zamilované páry a manželské páry, které spolu žili, měli děti, měli příbuzný, měli takové ty rodinné vazby, to se dneska úplně změnilo, protože máte dokonce část, já jsem kdysi dávno napsal, nebo jsem říkal na nějaký konferenci, že si myslím, že to lidstvo nevymře, že ty ženy nakonec přece chtějí ty děti mít a že je budou mít. A tenkrát se mě ozval pan profesor Možný, to byl sociolog poměrně slavný český, a říká: pane kolego, nemáte pravdu, protože my vidíme znepokojivý nárůst procenta žen, které vůbec nepočítají s tím, že by byly matkami. No a ono se to dneska v některých těch kruzích, takových sociálně definovaných, objevuje až ve 30%. To znamená 30% jaksi žen, které by byly v reprodukčním věku, nepočítá s tím, že někdy budou mít děti. Dřív bylo takových žen tak 3 až 5%. Takže tady je pokrok vidět velmi. A to prostě tak je, protože i ty vazby těch lidí nemají tu, ne všechny samozřejmě. Já vím, že jsou lidé, kteří spolu žijí spokojeně, dlouho a věrně a trvale a mají děti a já nevím co, ale těch je poměrně málo, když to vezmete, protože já, když se bavím s kantorama, tak oni říkají, no v té mý třídě větší polovina dětí prostě není v normálním manželství, kde by to bylo. Jo, tak to jsou takový ty moderní svazky, kde žijou moje děti, tvoje děti a naše děti, že jo, a ty děti jsou z toho taky takový vyjevený a rodiče.
anebo i nesezdaný páry potom vedou u soudu bitvy o to, kdo bude to dítě po rozchodu vychovávat. To je velmi taková, řekl bych, nosný téma dneska, protože to je velmi, to je denní chleba těch rozvodových soudů. Prostě to jsou neskutečné věci. To se dřív prostě takhle nedělalo. A mám pocit, že to je velký problém, protože dneska ti lidé vykazují stále nižší a nižší soudržnost. A ta společnost potom, jak to dopadne, no, nevím. Dobře ne. Ale já vlastně vůbec nevím, kde ti lidé jsou, kteří vytváří tuto atmosféru, ať už radikálního feminismu nebo dalších ideologií. Protože myslím, že když se podíváme na nejrůznější naše přátelé a podobně, samozřejmě v rodinách to někdy nefunguje a tak dále, ale přesto všechno v nás pořád zůstává určitý archetyp. Myslím si, že stále, ať ženy hlásají, co chtějí, tak stále pořád chtějí mít doma muže, který vykazuje, jak jakéhosi ochránce, a málo který muž by si doma přál mít dominantní šéfku. Kde se to tedy bere? Jestli mi rozumíte, když se podívám na paní Novákovou, paní Šafránkovou, paní Štěpánkovou, všechny mi řeknou tyto normální věci napříč republikou a myslím si, že svým způsobem i napříč Evropou. Ale přesto jako by si určitá vrstva žila svůj vlastní život, který ovšem určitě tento hlas přirozený přečíslí. No, určitá vrstva. No, to není žádná vrstva menšinová. Ta rozvodovost ukazuje, že je to nadpoloviční téměř. To znamená, že je to podstatná část lidí, kteří tyhle vztahy nevedou nějak moc, neberou nějak moc vážně. Že? To je takový, mně se líbilo, teď na internetu jsem někde viděl takový rozhovor s nějakou babičkou, který se ptali, jak mohla vydržet manželství 65 let, a ona říká, já jsem generace, která, když se něco pokazilo, tak jsme to spravovali, a ne, že jsme to zahodili. Myslím, že to je docela zajímavý postřeh, protože někde tam je ten problém, že ti lidé si nedovedou odpouštět, nedovedou se, ale to bychom byli u vztahu a to je úplně zase jiná matérie. To je, ale přesto by mě zajímalo, co se to stalo mezi muži a ženami. No, co se stalo? Tady se vyvíjí velmi konfliktně vztah těch sexuálních rolí. A zatímco se prosazují poměrně dobře, myslím, i ve vzdělání, i v té kariéře, v té moderní společnosti se daleko lépe prosazují ženy než muži. To je prostě ty ženské vlastnosti, taková ta homogenost, stálost, odolnost, řekl bych taky. To jsou věci, které ty muži nemají a oni mají v té situaci. Vemte si jenom to vzdělání. To je tak feminizovaný, že v podstatě ty mužský jsou jakoby tím vzdělatelským nebo tím školským systémem vlastně perzekuovaný nebo potlačovaný. Jedna socioložka americká napsala už asi třetí vydání knížky, která se jmenuje Válka proti chlapcům. A to je zajímavý, protože když vezmete jenom koedukované školství, tak si uvědomte, že mladí lidé dělají zásadní rozhodnutí o své budoucnosti tak kolem toho 15. roku, když vycházejí z té základní školy. No ale porovnejte 15-letýho kluka a 15-letou slečnu. Ano, ta zralost. Žensky jsou úplně jinde. Se u chlapců dostavuje mnohem později. A rozdíl prostě ty muže handicapuje. A to nemluvím o tom, že muži se vyznačují mnoha negativními vlastnostmi. Mají nižší odolnost těm sociálním problémům a tak. Nemluvím ani o agresivitě a tak dále. Takže ti mužský jsou na tom v té moderní společnosti hůř, protože jejich vlastnosti, takové ty biologické, to znamená vyšší asertivitu a takovou tu hrdost nějakou jako na sebe, takovou tu dominanci a podobně, to dneska nikdo neocení, protože to nepotřebuje, že? Válka, to už jako nevíme, co je, takže ani ty vojáky moc jako nehodnotíme, tam by se ty mužský mohli uplatnit, že? Ale
Nevím, to je, já myslím, že je to o sexuálních rolích a o jejich vztazích, to je fakt. No. Pane docente, když říkáte, že je to o sexuálních rolích a zmiňoval jste, že tento svět není nastavený, ten současný moc pro muže nebo pro chlapce, tak jsem slyšela i názor, že je to vlastně jistá historická spravedlnost. Že to kyvadlo bylo tak dlouho na straně mužů a ty ženy neměly to volební právo a byly prostě odsouzeny těmi sukněmi, tedy přikrývat všechno, co se dělo. A všechno, co třeba museli snášet, že je to vlastně jistá historická spravedlnost, která se nám trošku přetavila do toho radikálního feminismu. Dá se s tím souhlasit, anebo je to... No tak feministky to takhle jaksi vyprávějí a k té story ještě patří, že původně byl matriarchát, což teda nikdy nikdo si nepotvrdil, ale oni tím vždycky začínají. Ale tak nevím, jestli původně, ale jsou samozřejmě oblasti, kmeny a podobně, kde matriarchát byl. No, můžeme jít třeba do Albánie a podobně. Není jich mnoho. Ale takhle, já myslím, že v tomhle nemůžete to brát jako spravedlnost. Já myslím, že to je neúčelné, protože když se to zvrhne do takovéhle kontroverze, jako teď jsme svědky té kontroverze, kdy pořád se hledá nějaká záležitost, kde se ty ženy se cítí poškozeny, že jo, vemte si jenom platy, že jo, tak jako ženy dostávají méně peněz za stejnou práci. Já takový ženy moc neznám, protože v mém oboru jako nedovedu si představit, že by paní primářka brala méně peněz než pan primář. To jako takhle to ve zdravotnictví opravdu nechodí. A druhá věc je, že to je taková záležitost, kde se prostě všichni snažíme, aby ta pohlaví byla stejná a ona nejsou stejná. Jo. Vždycky, když mě někdo říká, že ten rozdíl mezi muži a ženami je nepatrný, tak říkám, no tak udělejte koedukovaný tenisový turnaj, koedukovaný šachový turnaj a uvidíme, jak to je s tou stejností těch žen. Jo? Ono to, prostě ta pohlaví se liší velmi zásadně. Teď jste byl trochu sexista. To není, já nemyslím, že by se lišili v nějakém tom směru, že ty ženy jsou méně ceny a ty muži jsou lepší, ale jsou jiní prostě. A tohle, tu odlišnost dneska už nikdo v tom mainstreamu a v té politické korektnosti, nebo jak se tomu říká, to už nikdo nechce poslouchat. Je to stejný a musí to být stejný. To znamená, myslíte si, že ta extrémní ideologická móda to dotáhla tak daleko, že jsme si rovnost zaměnili za stejnost? Ano, to já myslím, že je ten základní konfliktní problém, jo, protože tam vznikají ty potíže. Vy sám jste ten vztah upravovaný uměle mezi muži a ženami označil za politickou pseudokorektnost dotaženou do perverzních konců. No ano, tak nějak bych to řekl. Myslíte si, že ty perverzní konce jsou mimo jiné i to, že naše populační křivka klesá tak dolů, že to je vlastně součást? No to je plod toho celého pokroku, který nastal, protože moderní žena sotva bude nakloněna představě, že má mít tolik a tolik dětí, protože moderní žena jenom v určité části najde partnera, s kterým může jak si žít ve spokojeném vztahu. Uvědomme si, že ta rozvodovost je tak obrovská, že ty ženy už ani nestojí o nějaký manželství, že? Manželství je dneska mnohem populárnější mezi homosexuály než mezi heterosexuály. Nevím proč, já nevím, co to udělalo. Já si pamatuju, že jedna právnice dokonce říkala, že to je výsledek toho, jak se stát příliš plete do manželství, jak zasahuje a jak ti lidé prostě, když se nesezdají, tak se vyhnou těm, a myslím, že to není tak úplně pravda, ale že se vyhnou těm státním úředníkům, kteří kontrolují všechno v těch rodinách. Ale nemám pocit, že by to byla pravda, ale přišlo mě to takový zajímavý, ta úvaha, že vlastně ty manželé jsou víc pozorováni těmi úřady, než když to jsou nesezdané páry. Nevím.
Pane docente Zvěřino, jak tedy vidíte vy v záplavě všech těch ideologických vlivů budoucnost tradiční rodiny? Myslíte si, že na nás zafunguje takové to za 5 minut 12 a uvědomíme si, že pokud nechceme tedy skutečně odejít a vyvanout z tohoto světa, tak budeme muset možná přikročit k těm starým, nemoderním, rozmnožovacím technologiím a hlavně tomu myšlení klasickému? No, nemyslím. Já mám za to, že prostě, i kdyby se podařilo nějakým způsobem resuscitovat tu rodinu v tom původním smyslu, tak se to nebude týkat prostě většiny těch lidí, protože už dneska vidíte tu obrovskou oblibu singles filozofie u těch mladých lidí. Oni nemají takové ty párovací stereotypy, protože je mnohem pohodlnější být takový nezávislý a rozhodovat sám o sobě. Že jo? Ta vzájemnost je trochu jinde, ale já tam vidím ještě jeden faktor. Teď se daleko méně uplatňují takové ty pozitivní sexuálně jaksi motivované emoce, jako je romantická zamilovanost, jako jsou ty věci kolem ní. Uvědomte si, jak klesl zájem moderní generace, zejména mladé, o poezii třeba, nebo o některý ty romantický dramata. Dneska už lidi nezajímá Romeo a Julie, nebo nějaký ten Don Quixote posedlej tou láskou k té své vyvolené. To pro lidi není zajímavé. Dneska základní věci, které je zajímají, jsou thrillery a kriminologické všelijaké seriály a podobné věci, protože to je ten život. Ale ty vztahové věci moc ne. A říkám, já teda znepokojen jsem hlavně tím, že se hrozně podceňuje nebo nevěnuje se dost péče a emocí pozitivních mateřství. To dávám za vinu feminismu, protože ono tu mateřskou roli těch žen pořád jako vytahuje z toho popisu, protože mají pocit, že to potom je věc, která není stejná. A ona opravdu není stejná. Ta investice žen do reprodukce je neskonale větší než investice mužů. A to nemůže změnit žádná filozofie prostě. Taková ta představa, že když udělám rodičovskou dovolenou pro chlapy, tak tím nějak zlepším ty vztahy v těch rodinách, to mám pocit, že moc nefunguje. Protože o malé dítě, které je kojeno, se vždycky postará líp ta žena než ten muž. To prostě nemůžete změnit. Ten muž to svede jenom, když je teda nějaký velký malér, že jo? Jinak na to nemá v podstatě. Vy říkáte, že ubývá takových těch pocitů jako romantická láska, zamilovanost. Naopak narůstá nadužívání pornografie i u poměrně mladých lidí. Hmm. Čemu přisoudit tento jev? Je to to, co už jste říkal, že tato společnost je příliš zjemnělá a není nastavená pro muže a oni už nejsou nastaveni na neúspěch třeba? Což obliba pornografie souvisí hlavně s její širokou dostupností. Nikdy v historii lidstva nebyla tak snadno dostupná kdejaká pornografická materie. Jakmile se tady objevil internet s těmi svými stránkami, tak tam je velký problém celého toho erotického průmyslu, protože ten je zaměřen na muže a muži to konzumují samozřejmě a už máte státy, třeba Japonsko na to poukazovalo nedávno, kde výrazně klesá zájem takové té mladé dospělé populace o pohlavní styky. Ty mužský se realizují jednak tou pornografií, a jednak se už tam konstruují nějaké mašinky, které prostě nahradí ženu. A to je docela, nebo chlapa, to už je jedno, když je ten člověk. Prostě se ten sex dá realizovat i mimo partnerské vztahy a to já myslím, že je jedna z krizových faktorů. Už dneska nám občas přivedou dámy partnera a říkají, doktore, dělejte s ním něco, on celý noci čumí na ty prasárny a
Já už jsem z toho taková nervózní, protože o nic jiného se pán nezajímá. Tohle, když se jako začne taky nějakým způsobem zdokonalovat, tak uvidíme, co to přinese. Zatím jako je těžký to cenzurovat, těžký to zakazovat, protože když to zakážete, bude to potom ještě dražší. To je tak všechno, to bude jak s drogama. Ale je to jeden z faktorů, který nepochybně ovlivňuje sexuální život té moderní generace a nemám pocit, že by se tomu věnovala velká pozornost. My jsme třeba do pornografie vnesli zajímavý zákon, který trestá dětskou pornografii, ale dětskou pornografii definuje jako erotické zobrazení osoby mladší 18 let. Takže vy tady máte zákon, podle kterého můžete souložit s osobou starší 15 let, ale když si tu osobu vyfotíte na mobilní telefon a máte její zadnici nebo cokoliv jiného na tom mobilu, tak jste držitelka, držitel dětské pornografie. A to je jednak nesmyslný zákon. A nevím, proč to ještě nikdo, jako, to je celoevropský, nebo ne-li celosvětový, takže nevím, proč to ještě někdo nereformoval, protože to neodpovídá prostě té... Já nejsem žádný zastánce dětské pornografie, musí to být opravdu dětská, musí tam být děti. Ale když tam je nějaká nahatá slečna a soudce mě zeptá, je jí 17 nebo 19, to přece nevím, to nikdo nemůže říct. Takže je tam trošku problém s tou definicí. No a druhá věc, která mě zajímá v této souvislosti, je, že vůbec nikdo nepenalizuje šíření násilné sexuální materie, sexuální video a sexuální obrázky, všelijaké erotika, která je zaměřená na násilí. To jsou všechny ty BDSM, nebo jak se tomu říká, seriály. No, tak jako slečna 16 letá je teda, když je nahá, tak je to jaksi erotický delikt, ale když tam bude dospělá slečna, jak dostává na zadek, nebo je svázaná, nebo pověšená za něco, no tak to jako nikoho nezajímá. Já myslím, že ta násilí je mnohem nebezpečnější v těch podnětech než ty věkové věci, ale to už je na dlouhý povídání. No, to my musíme. Co se týká zákonu, když jste to vzpomenul, tak vy už jste se dříve v rozhovorech zmínil, že prý při Radě vlády pro lidská práva vznikl výbor pro práva transosob a že se tam řeší, že by se mělo upustit od medicínské definice pohlaví. Je to už schváleno nebo je to ještě stále na stole? Já mám dojem, že se to teď řeší v národní Světová zdravotnická organizace teď vypracovává nový klasifikační systém a tam má být s transsexualitou naloženo nějak jinak, než aby to byla porucha. Oni to nechtějí diagnostikovat jako poruchu. Já čekám, co z toho vyleze, protože poslední informace, kterou jsem dostal, je, že to bude vyjmenováno, ta transsexualita, mezi stavy blízkými zdraví. Tak když je to stav blízký zdraví, tak to není zdraví. Ne? Tak já nevím, jak to chtějí takhle. Nějak se nad tím definičně tedy bádá zřejmě. Tak jsem sám zvědavej, co dostaneme na stůl, protože ty poslední návrhy zákona, který by měl upravovat vztah k těm transsexuálním jedincům, tak ten počítá s tím, že stejně bude muset mít ten člověk nějaký razítko od doktora. Ale já teda nevím, co mu budu razítkovat, když to nebude porucha zdraví, protože my jsme diagnostici, tak jako porucha je porucha, a když to není porucha, stát se rozhodne, že to je vlastně lidské právo, no tak potom to asi bude úplně jinak, ale já nevím, jestli je to takhle, nemám fakta žádná. To se teprve uvidí, v dohledné době musí přijít na stůl ta moderní klasifikace, ta mezinárodní klasifikace nemocí a vad,
byla 10, teď bude 11, takže uvidíme, co tam napíšou. Pane docente, já ty věci neznám jako odborník, já jsem jenom takový pokojný pozorovatel, možná zkázy, ale jak, s jakým pocitem a s jakým vědomím to pozorujete vy jakožto odborník? Protože vám se ten svět psychologie, psychiatrie a sexuologie za poslední desetiletí asi proměnil před očima. Já bych vám mohl jenom citovat jednoho předního experta přes sexuální identitu a intersexualitu. Zase nechci zkomolit jeho jméno, protože přímý skleróze, ale to je člověk, který roky pracuje v Harvardu. Ten nedávno napsal krásný úvodník do nějakého mezinárodního časopisu, kde říkal, že dlouho s těmito názory o té fluidní identitě a tak polemizoval a snažil se ji zvrátit a podobně, ale že si myslí, že pro příští desetiletí nezbývá, než se smířit s tím, že žijeme ve světě, kde bude sexualita chápána jako fluidní fenomén. Já si říkám, že možná jsou nám předkládány nepřijatelné, nepřirozené postoje, aby prošly jemnější věci, jestli mi rozumíte. Já jsem totiž před nějakou dobou četla naprosto vážně míněný rozhovor v jednom respektovaném deníku se zoofilem. O tom, že zkrátka vysvětloval, jaký vztah má k těm zvířatům, že jim neubližuje a tak dále a tak dále. A tak si říkám, jestli vlastně najednou nemá člověk tyto věci přehlédnout a také vzít tak nějak za své, že je to vlastně jenom otázka času a v současné době se tomu říká vývoj. No, zoofilie je zajímavá v tom, že my jsme skutečné zoofily viděli v té sexuologické praxi spíš jako pachatele poškození těch zvířat. Ne jako, že by je milovali. To znamená, když někdo obcoval s něčím z živočišné říše, tak mu mohl poškodit něco. A tam si pamatuju v době hluboké totality, že to bylo poškození majetku v socialistickém vlastnictví, když teda obskočil někdo nějakou kozu nebo něco takového. A dneska zoofilii v podstatě nevidíme. Nikdo to moc asi nesleduje. Teda roky nepamatuju, že bych viděl nějakého zoofila, který by byl delegován k nějaké léčbě. Že my tyhle devianty vidíme v podstatě jenom jako pachatele nějakých přestupků nebo zločinů a podobně. A tohle by mohlo být klasifikováno jako týrání zvířat nebo něco takového. To určitě. Ale já mám opravdu hlavně problém s tím, že se relativizuje to násilí. Protože už máte státy, které třeba sadomasochismus vyjmuli ze seznamu nemocí a vad. Udělají to Francouzi, udělají to tuším Švédi. Jakože to ne, na tom nic není prostě. Když oni neubližujou těm lidem, že je to jenom jako, tak že to nevadí. Ale já si vzpomínám na jednoho velmi drastického sexuálního vraha, který mě říkal, že prvně na tu myšlenku, jak si zaútočit surově na ženu, přišel, když viděl nějaký italský film, kde bylo velmi barvitě popsáno znásilnění. A myslím, že se to jmenovalo Taxikářka, ten film, já nevím, to už musí být hodně let. No a takže já bych nepodceňoval to násilí, já nevím, proč se tam neuplatňuje nějaká cenzura, nebo já už vůbec nevím, proč se to považuje za normální. Jako tím, že to zmizí z té diagnózy, tak prostě člověk, který bude chodit do těch sadomasochistických klubů a bude se chovat teda sadomasochisticky. Když nikomu neublíží, prosím, no tak je to jeho věc, ale obávám se, že ta pornografie tohoto typu může spustit lecos u těch, zejména u těch citlivých mladých jedinců, kteří na to koukají. Že? Takže mně se to zas tak moc nelíbí, teda tahle ta demedicinalizace těchto věcí. Pane docente, vy jste svého času řekl, že
nemáme žádné prostředky, jak to zastavit. Nemáme žádné prostředky, ne. Nebo je nechceme mít, nebo už jsme se smířili s tím, že je to náš soumrak? Já myslím, že nemůžeme převychovat lidstvo. Tohle je všechno symptom té doby, která tady je. A říkám znova, je to symptom té deklinace, té civilizace. Já si pamatuju, jednou mě moje babička říkala, že když chodila do školy, tak je učitelka učila o sibylině proroctvích. A ona říká, čověče, tam bylo, že až bude se blížit konec světa, tak ženy nebude možné rozeznat od mužů. Takže třeba jsme v té fázi. Sibyla asi věděla, o čem mluví. Mě tam zaujalo, teď, jako když na to vzpomínám, tak mě tam zaujalo to, že jí to vůbec napadlo, že na tu Sibylu někdy, já nevím, kdy ona fungovala, v 17. nebo v kterém století. A dneska by to jako vycházelo docela zajímavě, že? Takový ten unisex a zhodné sexuální tyhle snaha zapojit ty muže do té péče o kojence a podobně, to, jako kdyby to něco způsobilo, že to spíš popírá tu rozdílnost těch povolání. Pane docente, já vám moc děkuji za to, že jste si s námi povídal o vašem pohledu na to, jak vypadá dnešní svět očima psychiatra a sexuologa. Díky moc. No děkuji za to, že jsem mohl tu svou pesimistickou záležitost tady ventilovat. No já se opravdu domnívám, že není žádný důvod k přehnanému optimismu, tak bych to řekl. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v úterý 27. listopadu uslyšíte třetí díl rozhovoru s profesorem Miroslavem Bártou. Opět budeme hovořit o možném blížícím se kolapsu, ale tentokrát trochu jinak. A to s nadějí, že pokud nebudeme hloupí a nevšímaví, pak bude budoucnost záležet do značné míry na nás. Poslouchejte nás opět v úterý od 6:30. Všechny scénáře jsou, jak říká jeden můj drahý přítel, rozepsané. A je na nás, který si vybereme. Je to jenom na nás. Není nic daný dopředu. Není možný propadat bezbřehé radosti z budoucnosti a není možné prostě házet flintu do žita a říkat si, tak stejně to nezměním a přijde Armagedon. Milí posluchači, loučím se s vámi, pokračování příště opět tady na webu Svobodné univerzum v pořadu Kupředu do minulosti. Své nápady i postřehy nám napište na náš Facebook či webové stránky Kupředu do minulosti. Na těchto stránkách si také můžete poslechnout všechny doposud odvysílané pořady. Martina Kociánová a David Korben se na vás těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.